Barrandovský most je jednou z nejvytíženějších komunikací v České republice. Denně po něm projede až 144 tisíc aut, což značně ovlivňuje jeho stav. Barrandovský most se nyní nachází podle diagnostiky, která zde proběhla v loni v létě, tak ho máme v hodnotách, kdy spodní stavba je ve 4. stupni, což je uspokojivý, a vrchní stavba je v 5. stupni, což je špatný stav. Příprava na rekonstrukci probíhá již 2 roky. V současné době má technická správa komunikací k dispozici projektovou dokumentaci k sanaci spodní stavby. To znamená, že během několika týdnů bychom rádi vypsali veřejnou zakázku na zhotovitele sanace spodní stavby, což je první část rekonstrukce, která bude probíhat v roce 2020 a 2021. To znamená, že bychom chtěli letos začít zhruba v 2. polovině tohoto roku s rekonstrukcí spodní stavby, což je sanace pilířů, sanace spodní konstrukce. Projektová dokumentace k rekonstrukci vrchní části Barrandovského mostu se v současné době připravuje. Na základě diagnostiky jsme ji rozšířili ještě o předpínací výstuž, což byla závada, která tam byla také identifikována, sice v malém měřítku, ale byla. A počítáme také s tím, že se bude muset most kompletně odstrojit, to znamená, že se budou měnit všechny svodidla, betonové římsy, bude se měnit veřejné osvětlení, dojde tam k překládce inženýrských sítí a také počítáme s kompletní výměnou povrchu vozovky. Práce na vrchní stavbě by mohly být pravděpodobně zahájeny na jaře roku 2022. Řidiči tu budou muset počítat s omezením přibližně po dobu 3 let. Vždy budeme zachovávat 2 jízdní pruhy v obou 2 směrech plus ještě 1 odbočovací směr v každém směru. To znamená, každý směr bude mít 3 pruhy, 2 průběžné a 1 odbočovací. Rekonstrukce spodní části mostu se řidičů dotkne pouze minimálně, a to v ulici Modřanská. Zbylé práce tu budou probíhat z hladiny Vltavy.